Já jsem zase ještě přijde, protože jsme se tady jeden číslo 7, 3, 6, 4, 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
wypadkiem. Miała z nami stałą odpowiedź. A když bylo málo, tak jsem musela ještě zajet do krámu pro nějakou rybu. Já teď do toho vypil nejmíň. Ne. Už jsem na to skoro zapomněl. Díky vám jsem si teď na to vzpomněl a oživil si to. Hezky. To je dobrá zkušenost. Jako tam to muselo obsypat v té práci. Milan píše. Alkohol čas od času musí být k dobrému obědu pivečko. A v zimě něco na zahřátí, zvláště na stavbě. To je fakt, že když jste venku, tak asi jako jeden hroček. Třeba když děláte pokryvač, že? Tak to asi až tolik je. No, to asi ne. Byste si měli dát majzla. No a pak je tady ještě jedna. Máme tady od Petra z Kladenska. Vrátil jsem se z Brna na firmu a šéfík mi dal bacha. Aha, to je reakce na svatomartinské víno. Šéfík mi dal linku svatomartinského vínečka. Kolegové z dílny už popíjí. No, jelikož auto mají opravené, já si dám vínko až doma cirka za půl hodiny. Ahoj, zdravím, super rádio. Tak zdravíme Petra. Martin Šubert nám taky poslal fotku a tvrdí, že letošní svatomartinské víno je výborné. On tady byl teď už ráno. A teď už tady prosím už je doma, ano. On tam je teď poslal nějaký dvě flašky a že prej stojí za to. No, uvidíme. Já to teda ochutávat ani nebudu, protože já vím, že tak to jsou... Tak to případně nevím, než se nevychutnáš. No, to nevidíte ani, a víte co, vy to ani neuslyšíte. To ani neuslyšíte. Ale těšíme se na další vaše zkušenosti. Já myslím, že to docela rychle, když jednu takovou otázkou oživíš zkušenost před... Taky neslyšenou. Bič, co pak se to stalo?